Práce kamioňáka je sen nejenom všech mužů, ale i dívek. A pokud si se stát kamioňákem, tak stačí ti pouze pár věcí. Aby si měl skupinu B, řidičák, a tu si potom můžeš rozšířit na skupinu C, nákladák, a dále na CE, přívěsy a návěsy. Je k tomu potřeba vyplnit přihlášku do autoškoly a samozřejmě zastavit se u praktického lékaře. A pokud tady to všechno splňuješ, přihlásíš se na kurz do autoškoly a když nejdřív uděláš závěrečnou zkoušku na skupinu C, tak pak ti úřad vydá řidičák. Ten pak můžeš rozšířit dál na skupinu CE, opět přihláška do autoškoly, lékař a zase kurz. A do toho si uděláš ještě vstupní školení v rozsahu 140 hodin, tak ti bude dohromady pak vydaný řidičský průkaz na skupinu C, CE a i profesák. No a potom už můžeš jezdit jako správný kamioňák. A pokud jsi zodpovědný, a pokud budeš dodržovat pravidla, pokud ta práce bude bavit, budeš taky respektovat a budeš ti být pán svýho času a najdeš tu správnou společnost, která se o tebe dobře postará, tak pak máš vyhráno. A často se ptáte, jak je to vlastně s věkem. No ideální je věk 21 let, protože u věku 21 let nepotřebuješ mít tolik hodin profesního školení, ale pouze ten základ 140 hodin školení. Pozor, pokud ti je méně jak 21 let, tak už potřebuješ těch hodin trošičku více a kurz je potom malinko dražší. Ale pozor, proč třeba neskusit využít služby úřadu práce a toto absolvovat třeba v rámci rekvalifikace? Zkus se tam informovat, protože tudy taky vede cesta.